další video tentokrát. Tak jsem si vyrobil takové krásné zavařené masíčko. V podstatě ukážu ten postup, jakým jsem toho docílil. Tak, mám tady kus plecka a bůček. V podstatě se to připraví jakoby na šunku. Dá do vymytých sklenic a potom se to nějaké 2 hodiny ve vařící vodě steriluje a další den, další hodinu. No, já to zkusím udělat v troubě, která se mě osvědčila již při výrobě šunky, takže si myslím, že i zde to bude fungovat dle očekávání. Nakonec já to nedělám ani tak na druhou dlouhou spotřebu, ale spíš tak na chuť. Nemyslím si, že by to tady vydrželo déle než měsíc. Tak, v podstatě kromě toho masa je potřeba sůl. Tu mám už naváženo, mám tam nějakých, masa je 1,60 kg, soli mám 25 gramů, nechci to mít tak slané. No, v podstatě v první fázi to maso nakrájím na takové malé kostičky, asi centimetr, 2 cm, jak to vyjde. A potom to v míse promíchám s tou solí. Tak maso jsem nakrájil, má to asi takovouhle konzistenci, někde toho bučku jsem tu kůžu nechal, kousek jsem ji odstranil, aby tam nebylo moc. V podstatě je to taková to nakrájená jak na šunku. No, teďka do toho vsypu tu sůl. No, a bude to tady nějakou dobu hnízd, aby se ta sůl všude dostala. No, když je to prosolené, tak už se s tím v podstatě nemusí dělat nic a nemusí to bude rovnat do sklenic. Úplně volně se to tam hodí, trošku se to tak upěchuje. To udělat úplně plné, ale aby tam zůstalo místo trochu nahoře. Tam prostě bylo místo. No, tak to naplníme všechny ty sklenice. No, po naplnění se to vlastně jenom zavíčkuje. No a takhle se dám do trouby a uvidíme. Teďka to nastavím, mám tam horký vzduch a kolem 100 stupňů se to podaří. No, nechám to tam za 2,5 hodiny, ať mám jistotu. Já uplynulo 2,5 hodiny. Tak se tady podíváme, jak to krásně vypadá. Kavici. No, je vidět, že to hodně pustilo šťávu za tu dobu. Je to tam docela požehnaně, tak teďka to tady vytáhnu na prkínko. Vypadá tady na těch, to krásně vidět. Ta šťáva potom stuhne, je z toho takový ten výborný rosol. No a teď to nechám vychladnout a zítra zhruba někdy k večeru to ještě dám na hodinu do trouby nebo na hodinu a půl a bude to hotovo. Tak po 24 hodinách to
ještě musím vysterilizovat jednou zhruba hodinu. Aktuálně to vypadá tak, že je to docela stuhlé. No tak to zase tady naskládáme do trouby a necháme to tam hodinu a půl, ať je jistota. Hodina uplynula, tak to tady vypneme. Necháme vychladnout a uděláme ochutnávku.